Vítám vás tentokrát u čtvrtého dílu hry Harry Potter a Fénixův řád, tedy našeho Let's Playe, kde jsme skončili přesně v polovině se získáváním členů Brumbálovy armády, což je samozřejmě bohulibá činnost a my ji dneska dokončíme a pak se uvidí, jak rychle se nám to podaří. Na konci minulého dílu jste si možná všimli, že jsem tak trošičku už méně komentoval a více se snažil pozbírat jen prostě všechny ty potřebné informace k obrazům. Dělal jsem to proto, že jednak na konci hry, až budu hrát, procházet a hledat všechny tajnosti a skryté věci, tak i teď nám to ušetří spoustu času při průchodu, protože zrovna tyto dvě chodby se celkem hodí. Ty další bychom měli zvládnout v průběhu tohoto videa také, protože už víme, že máme zjistit jedno heslo na to, abychom měli 50... Ahojky, Harry. Teda, abychom poznali někoho, kdo je déle než 50 let naživu, aby nám řekl heslo, což je jednoduché. Tak a kde jsou všichni ostatní? Připravil jsi něco, co nás naučíš? Kde jsou všichni ostatní? To mě trochu znervózňuje. Dobrý. Kde jsou všichni? Dobrý, já už budeme jsem se bál, že se tam něco neuložilo. Prosím. Zkusím něco vymyslet. No tak Harry, jistě znáš něco užitečného, co nás můžeš naučit. Myslím, že jsem našla vhodné kouzlo. Co říkáš, Harry? No, není problém, všechno uděláme. Nepoužil jsi to náhodou během turnaje tří kouzelnických škol? Píše se tu, že musíš zamířit, takhle mám. Jsem použil spoustu kouzel a přitom zatím jsem se je musel učit. Třeba akcio, víš co? Redukto! Redukto! Ano, vzpomínám si na to. Pozorně mě sleduj, Ginny. Vynikající. Jsi šikovná, Ginny. Nechat věci vybuchovat je hračka, když vyrůstáš s Fredem a Georgem. Dobře. Teď se podíváme, jestli je tu ještě někdo tak šikovný jako Ginny. Děkujeme, že jsi nás to naučil, Harry. Výborně. Aha, já jsem myslel, že jich mám víc. Aha, pardon, tak já jsem myslel, že jsme skončili v polovině a my jich přitom máme pouze 11 z 28. To je zvláštní, myslel jsem, že jsem toho stihl více. Tak, kam bychom se teď mohli vypravit? Máme tu tři, Leeho, Jordana, Freda, to bude asi nejjednodušší. Pak bych se vypravil na ty, jako úkoly, co si pamatuju, co jsou delší, tak ještě asi... To jsem minule říkal, že nebudu už dělat úkol se Zachariášem Smithem. Počkej, jo, my jdeme... Jo, my potřebujeme k obrazu, tak to není rychlejší jít tím průchodem. Ten obraz je totiž ve čtvrtém patře. A je to ten obraz, který je úplně asi nejnáročnější z hlediska času na získání. Nemusíte teda u toho moc přemýšlet, stačí jen hledat prostě místa. A je to tady tenhle ten. Percival Pratt, jestli si dobře pamatuji. Ale já ti věřím. To nedává smysl. Zaznělo přesto právě. Otvírá cestu hravě. Já vám děkuji a jdu dál. A, málem jsem spadl do vody, šmarja. Nazdar, chalani. Tak, jdeme je pozdravit, chlapce naše. Ahoj. Hledali jsme vás. Našli jsme místo, kde může BA cvičit. Doufám, že neporušujete školní řád. To by nás ani nenapadlo, že ne, Frede? Ne, když je kolem tolik prefektů. My jenom ukládáme věci tam, kde nebudou pohoršovat přecitlivělé jedince. Jako je Umbridgeová a Filch. Můžeš nám píchnout? Potřebujeme, aby někdo šel do té úschovny loděk. My ti tam budeme posílat bedny a ty je budeš dávat do člunu. Budeme ti vážně vděční. Dobře, možná jenom udělám jednu věc, trošičku stlumím teď hru, protože se mi zdá, že se to zachytávalo na mikrofon lehce. No, možná jsem to stlumil moc trošičku ještě. A, objevil jsem letající otvora, já jsem šikovný a to jsem ani nechtěl. No, každopádně... My teď budeme muset posílat kouzlem Wingardium Leviosa, jestli si dobře pamatují, bedínky do lodičky, což nebude nějak složité, akorát musím vylézt navrch. A to je věc, kterou nebudete mít v téhle hře rádi. Šplhání, jo? To je věc, kterou jako tady... Překročil startovní čáru a nyní šplhá po žebříku. Musíš okay, very funny. Strkej ty bedny dovnitř a zakryj je. Potom je zase zakryj a budeme to mít z krku. Perfektní. Tak. No jako, jak jsem říkal, šplhání totiž není jenom tady v této scéně. Bude nás čekat ještě například úkoly na Krivyho, u Cho Changové, prostě
spousta věcí tady v této hře musí být dosažena tím, že budete šplhat. Super. A to není úplně ideální, no. Tak. Kaš. Mohl bych to dávat odzadu, že? To bude taková paráda. Hotovo. To je mimochodem potom, to se možná dozvíme na konci tady tohoto úkolu. Budeme mít možnost v hradu nalézat tady tyto krabice, které ale budeme nacházet jakoby současně. Nebudu to dělat tak, že bych je se snažil hledat v průběhu hry. Budu to dělat stejně tak jako s průzkumem bradavic. Říkal jsem si, že by totiž bylo fajn udělat v podstatě tuhle hru jakoby rozdělit na návod. Já myslím, že vzhledem k tomu, jak ji mám rád a chci si ji užít úplně naplno, tak ji chci dohrát na 100%. A jakoby nebude špatné, když udělám všechno zvlášť a ukážu vám, kde jsou všechny skryté třeba ty místnosti, kde, nebo takhle, prostě když to ukážu nějak dohromady, jako třeba ty obrazy, jo, to video prostě si chystám v průběhu hry, takže možná vyjde třeba dřív než některé z videí, ve kterém reálně tu chodbu tajnou za tím obrazem uvidíte. Myslím, že si zaslouží odměnu. Co takhle malá předpremiéra? Ale pozor, Ron s Hermionou by nás mohli nechat po škole. Co je v těch bednách? Chceš to vědět? Tak na tu bednu vyšli Reducto nebo Incendio. No, můžeš to brát, takže nám pomáháš s naším výzkumem. Dobře, vyzkoušám. Prostě použij Reducto nebo Incendio. To bylo úžasné. Jsem rád, že to říkáš. A děkujeme, že jste nám pomohli s výzkumem. Jakým výzkumem? Právě jste dokázali, že tyhle rachejtle jsou blbovzdorné. Radši půjdeme. Uvidíme se na setkání BA. 7. patro, komnata nejvyšší potřeby. Super. Budeme tam. Výborně. Tak, teď už máme těch členů 14, ale já jsem měl pocit, že jsem to už minule tak měl. Že by se mi něco neuleželo. Tady za těhle... Já si totiž pamatuju, že u některých těch postav nemusíte vlastně plnit jakoby skoro nic. Ježiš, my jsme teďka... Kam my se dostaneme, když vylezeme nahoru? Jak ono to je? Protože já nechci jít někam moc daleko. Ne, nedostaneme se na školní pozemky, OK. Takže se vrátíme do hradu a půjdeme udělat... Asi... Jo, Dina Tomase to bychom měli, protože to je úkol, ke kterému potřebujete prozkoumávat hrad. A to bude lepší udělat teď. Jaké to divné heslo k sluchu se mému vzneslo. No, zajímavé. Ve světě zmateném, tak, Dean Thomas totiž po nás bude chtít, abychom prozkoumávali hrát, nebo prozkoumávali, já si víceméně pamatuju jakoby skoro všechno v této hře, takže zhruba vím, kde ty věci se nacházejí. Ale jde o to, že k tomu, abychom je našli, musíme projít strašně moc místností. Nebo prostě ty věci jsou od sebe docela vzdálené, takže bude lepší to udělat teď, protože pak budeme náhodou narážet na nějaké ty další věci, že samozřejmě. Tak, Dean Thomas je tady. Ahoj. V pořádku. To je ten Binsův úkol na dějiny čar a kouzel? Jo. Máme napsat seznam 5 mluvících chrličů. Díval jsem se do dějin bradavické školy, ale nepíše se tam, kde je najít. Binz je tak nudný, že se ani nepamatuju, že bych kdy mluvil o chrličích. Můžu si počít tvoje zápisky, Hermiono? Ne! Super. Dáte mi vědět, až je všechny najdete? To by byla paráda. No tak dobře. Musíme být ostražití. Chrliči jsou po celých bradavicích, ale jen někteří dokáží mluvit. No, zajímavé je, že pokud si dobře pamatuju, tak... Je jich tu 5, jo, jako nebo respektive 4 a jsou, no to pochopíte, proč jich tu není 5. A tady na tomto nádvoří jeden je, díky za info. Na něj teda použijí rovnou i kletbu Incendio. Vy jste mluvící chrlička? Mluvíte často k chrličům, kteří mluvit neumějí? Já většinou nemluvím k žádným chrličům. Dovedu si představit, že jsou vám za to vděční. Děkujeme, že jste si s námi promluvila. Jdeme. Vypadalo to, že není moc šťastná. Tak to máme první chrlič. No, zlehka. pardon. No. Dina Tomase máme.
Ernie McMillan je tady, to necháme asi na potom. Teď jsme blízko knihovny, tak to bychom mohli udělat Zachariáše Smith. A tady právě k tomuto úkolu se nám hodí, že už máme vyřešené ten obraz toho muže v knihovně s tou sovou. Protože kdybychom neměli, tak bychom museli obcházet prostě ten hrad zase a takhle nás to hodí přímo tam, kam potřebujeme, jestli si dobře pamatuji. Máme mu říkat, kde se koná setkání? Ano, musí zůstat členem BA, když oni teď ví. No, ahoj, Zachariáši. Setkání. Kde pak? Mám hromadu úkolů a moje školní práce má přednost. Myslel jsem si, že zrovna ty to budeš chápat. Samozřejmě. Takže když ti pomůžeme s domácími úkoly, zúčastníš se setkání? Cože? Psst. To asi jo, ale napřed budu potřebovat sehnat výtisk obludného obludária. Dobře, fajn. My ti ho seženeme. Hermiono. Jdeme najít obludné obludárium. To pochopitelně najdeme tady. Ono je teda velmi daleko, pradaleko, schované, ukryté. No, dojdu metr od něho a ty mě to řekneš. Teď ti dáme Zachariášovi. To bylo náročné, tenhle úkol teda. Tady máš. A teď to setkání BA. Ani náhodou, pořád mám práce až nad hlavu. Ano, ale říkal jsi přece. Přineste mi rujovníkový lektvar z ošetřovny a pak se k vám snad budu moct přidat. Fajn. Tak, no, a tohle by mělo být tak, že ošetřovna se nachází tady za tímhletím borcem. Jestli si to dobře pamatuju, doufám, že jsem to nedělal úplně zbytečně, ale ono stejně, pokud jsou to jakoby věci, které můžete udělat po cestě, tak se to vyplatí. Prostě vždycky, když potkáte portrét po cestě, tak je dobré s ním promluvit, protože vám to může ulehčit prostě ten průchod tou hrou, nebo zkrátit vám ho to, nebo jako rozhodně je příjemnější nechodit. Dobře, Ronalde, v klidu. Rozhodně je příjemnější to projít nějak jakoby normálně prostě tady tímto stylem, než obcházet na 10x celý hrad. A tady zrovna je jeden chrlič. Ahoj. Always. Promiňte, umíte mluvit? Ne. Ale právě jste promluvil. Ne, nepromluvil. Tak kdo to byl? To ona, tamhle ta s těmi vlasy jako roští. Já nemám vlasy jako roští. Rone, mám vlasy jako roští? Ne, no, jenom trošku. Fouká vítr a navíc jsem neměla moc času. Myslíte, že jsou všichni tak padlí na hlavu? No, možná ano. Na druhé straně tu, kdyby vás to zajímalo, není nic, jo? Uhyni. Tak, teď se vypravíme pro ten lektvar, který potřebuje náš maestro Zachariáš. A tady teď můžeme získat portrét. Jdeme na ošetřovnu, najdeme ho a bude to. Nezlobte se, můžu použít vaši zkratku, prosím? Ne, ne, jestli chceš použít zkratku, budeš se muset obrátit na mě. Chceš říct, že se bude muset zeptat mě? Ani jeden z vás nevíte, co říkáte. Můžu se zeptat vás všech? To bys mohl, ale k ničemu by ti to nebylo. Když se ti podaří zjistit, kde jsem, pustil bych tě dovnitř. Musím vás najít? Tak dobře. Tak, tohoto borce samozřejmě stačí tím pádem jenom najít jakoby tu jeho druhou stranu, ten portrét. Nebo on má možná jich víc, protože říkal muže tváří tří. Ale tamten a tohodle jsme se museli ptát, ale nevím, jak to funguje. No ten je nenápadný teda, to jediný lektvar v celé místnosti a já bych ho nenašel, to bych asi byl hodně neinteligentní student. To je on. Beru ho. Mám ho. Vrátíme se do knihovny a dáme ho Zachariášovi. Jo, jdeme za ním zpátky. Tohle vám ušetří běhání, jinak byste museli jít přes tu věž, jakoby myslím, nebo tady nevím, jakou stranou se tady vychází. Tak, jsme zpátky v knihovně, na star. Tenhle domácí úkol jsem už dávno dodělal. Teď ale potřebuju zjistit, kdy zemřel skoro bez hlavíny. Vy jste z Nebelvíru, takže tu informaci sežeňte. A když ano, přijdeš na to setkání? Ale jo, nejspíš jo. Ahoj, Niku, ty jsi hodný, že přiletíš sám. Harry, hledáte mne? Sire Nikolasi, mohl byste nám prosím říct, kdy jste zemřel?
Což pak si to nepamatujete? Konec konců byli jste přece na oslavě 500. výročí mé smrti. To je fakt, když jsme byli v druháku. Což znamená, že jste zemřel v roce 1492. Věděl jsem, že si vzpomenete, slečno Grangerová. Z nějakého důvodu je datum mé smrti momentálně celkem populární téma. Doufám, že to neznamená nic jiného, než že se chystá další oslava. Fajn, Zachariáši. Sir Nicholas zemřel v roce 1492. Jo, to jsem si myslel. Chceš říct, že jsi to věděl už předtím? Takže, setkání BA je v jedné místnosti na chodbě v 7. patře. Stačí myslet na setkání BA a tu místnost najdeš. Dobře, uvidíme se tam. Výborně, výborně. Tak, máme Zachariáša. A terazky musíme najít někoho dalšího. No, každopádně tady chci říct, že předpokládám, že tady je prostě drobná chyba. Tady já si myslím, že tady mělo dojít k tomu, že tady toho úkolu, kde máte promluvit se skoro bezhlavým Nickem, takže ve hře mělo být to, že protože tady jsou možnosti poskládat jak kdyby obraz duchu, a když ho poskládáte, tak na tom místě by se ten duch měl objevovat. A myslím si, že původně mělo to být tak, že musíte ten obraz jako poskládat, nebo tak. Ale asi to stama prostě, no nevím, prostě to asi dali pryč z nějakého důvodu. Nevím, nevím. Teď uděláme takový jeden nepříjemný úkol, který moc nemusím. A to je úkoly na Creevyho. Kde seš? Jo, to je vlastně daleko, to musím až tady. A tady bychom ale mohli najít vlastně další chrlič, nebo další dva vlastně, to už je myslím pohromadě. Jeden by se měl nacházet na tady tomto nádvoří, doufám. A nebo to je na jiném? Ne, na tomhle to bude, na tomhle to bude. Co to Colin vyvádí? Ano, vidíte ho tam vlevo. Tak tady stačí udělat jenom to, že opravíte tady tu stěnu, ale ne, lavičku nechci. Reparo! Chceš píchnout? No chci! Reparo! Ale, nám to trochu spadlo. To by se nám asi to rozbila ta. Tohle mě baví. No mě ne. Já to neumím tady to reparo prostě. Já nevím proč, když točím na druhou stranu při tom kouzle redukto, tak s tím prostě nemám problém. No tady možná nějak jinak udělaná prostě, nebo jinak nastavené to, jak máte kroutit a prostě mi to nejde, já nevím. To taky musíme opravit. Když to spravíme celé, tak nám to samozřejmě pak by dalo nějaké ty bonusy, respektive nějaké ty světýlka modré, které získáváme. Ale to teď dělat nebudeme, my chceme pouze a jedině tady za tím chrličem dojít. Ahoj. Jenom ho zapálíme. To dělám vždycky. Hledáme mluvící chrliče. Umíte mluvit? Ano. Skvěle. To si myslíte vy. Můžu se vás na něco zeptat? Jste spokojený se svou životní situací? Ne, nejsem. Mnohem radši bych byl otočený na jich. Jdeme. Co kdybychom se s někým promluvili, jestli by ho nemohli přemístit? Jasně. Mohli bychom ho šoupnout Umbridgeovi do kabinetu. To by vytrestalo. Ale bylo by to krutý pro toho chrliče. Máme tři, takže ještě dva. Kde asi mohou být? Ten vím přesně, kde je. Ten je kousíček odsud, ale ještě první se vypořádáme s panem Colinem Creevym. Což je velice nepříjemná šplhací věc, pokud si dobře pamatuji. Tak, kde jsi, Colinke? Coline, nazdar. Ahoj, Coline. Co pak to děláš? Snažil jsem se vyfotit z Miozelsky, jak šikanují prvňáka, abychom měli důkaz, ale vzali mi foťák a hodili ho na střechu. Neboj. Harry ti ho dostane dolů. Vážně? Díky, Harry, to je perfektní. Je tamhle nahoře, jak se tam chceš dostat? Ať uděláš cokoliv, bude to skvělý. No, tam je jeden balíček Freda a George, jak jste si mohli všimnout. Ježiš, jak ono to tu je? Já myslím, jestli náhodou nemusím... My ti pomůžeme, Harry. Žádný rostliny Harry ho nezastaví. Ne, asi nemusím, doufám, opravovat ty věci nahoře, no uvidíme. Stačí jedno, tady nemusím dvě. Dobré, jedna.
Ale ne. Jo, tady to není rozbité, dobrý. Já jsem myslel, že je tu rozbitá ta... ten okap, nebo co to je. No a toto je přesně to, co nebudete mít na té hře rádi, protože je to strašně pomalé, unilé a trvá to prostě hodinu, než se někam takhle dostanete tímto stylem, že? Tak to je prostě paráda. Tam to nechci. Jo, vy musíte jít tady, jo? Aha. Tak jsem si asi 10 minut tady myslel, že se tomu balíčku můžu vyhnout. Aha, tak to je super. Tak to je paráda. To jsem si teda užil. No, každopádně naštěstí tady to lezení už nebude mít dlouho trvání. Možná tady ještě můžeme vylézt nahoru, že to tady udělá nějaký efekt, ne? Někde tady v nějaké části totiž myslím je. Tak. Šup na římsu. Hop. Budeš reparovat. Zase jednou, to ti jde výborně. Jako to bys nemohl fakt začarovat na ten foťák z této vzdálenosti, mi chceš říct. To nejde, to je prostě daleko, ale... o 2 metry blíž, to zvládneš. OK, no pojď. Alespoň říkám, jako je tu krásný výhled, no, na tady tomhle. Já budu stát jako, že... tady dole a chytat. No, tak chytej ty šuldo. Zkus nám ho poslat dolů pomocí Wingardium Leviosa. Trošku jsem mu ho zhodil. No. To mám radost, že jsou jednička. Jak z první třídy přes všechny známky, ale co z toho mám, hochu? Dávej pozor, až polezeš dolů, Harry. Dávám bacha, neboj. Jenom jsem si spálil obě ruky a penis. Neboj se. Tak, dívej se, jak jsem to krásně, ladně zvládl. Kdybych si... jako Nimbus 2000 už sice nemám, ale myslím, že kulový blesk zbyl, páně, tak Harry, mohl si ho možná přivolat. Chtěl bych umět kouzlit jako ty. Počkej, až no, to povím bylo... Denisovi. Harry no, Potter mi pomohl bylo... získat zpátky foťák. Denis bude závidět. Harry, myslíš, že bys mu mohl vyprávět, jak se ti to podařilo? Možná to Harry Denisovi poví, když ho přivedeš na setkání BA. Ano, určitě. Nenechám si ujít ani jedno setkání. Harry, ty budeš výborný učitel, já to vím. Přijď do komnaty nejvyšší potřeby v 7. patře. Jasně, přijdu tam. Můžu sebou vzít foťák? Vlastně asi ne. Nemůžu přece fotit na tajném setkání. Tak si ho nevezmu. Super, to nevadí. Ještě jednou díky, Harry. Uvidíme se večer. Ahoj. Asi už teď chápete, dojde, proč tady tahle postava... A jeho bratr je ještě horší. To ano. Tak už asi říkám, chápete, proč je tahle postava tak moc annoying. Strašně, šíleně, že? Tak, Deanovi stačí už pak... jo, počkej, ne, nestačí, my to uděláme rovnou. Zajdeme pro chrliča. Který se nachází tady při cestě na viadukt. Ty asi nebudeš vědět, kde jsou ty ostatní mluvící chrliče, viď? Jiné chrliče jsem neviděl od té doby, co jeden zmizel tam z toho podstavce. Co se s ním stalo? Zhruba před rokem tudy proletěl nějaký chlapec, kterého honil drak. A ten mého kamaráda schodil dolů. Přijďte si zase někdy popovídat, ano. Tohle je skvělé místo na piknik. Stavte se kdykoliv. Nebyla to tvoje vina, Harry. Paráda. Už stačí najít jenom jednoho. Jak jednoho? Podívejte ten výhled. Nad... počkej, jak jednoho? Ahoj. Však jich bylo 5, ne? Tak tady byl ten 5. přece. To se mně nezdá teďka, co řekl. To je, že by byl ještě jeden někde? Ne, nemyslím si. Myslím, že stačí zajít za tím Deanem už teďka. Doufám. Nebo že by, nevím, zkusím se zeptat tady ještě tohoto borce, jsme vlastně neodhalili. Ahoj. Tuhle chodbu jsem oddaně střežil celé roky, víš? A ani jeden člověk tudy neprošel. A ani jeden člověk nezná heslo. No, když tedy nikdo nezná heslo, pak tudy nemůže nikdo projít. V Bradavicích tolik mudlovských šmejdů. Měli poslechnout Salazara z Miozela a nepouštět je sem. Řekneš mi teď to heslo?
A ne, ne. Protože by nás někdo mohl slyšet. Myslíš, že se tě bojíme? Bacha, jdeš sem, potrhlík Potter. Je takový cvok, protože tráví tolik času s mudlovskými šmejdy. Nemysl na ně hůlkou. A je to. Všichni jsou pryč. Prosím, řekni mi to heslo, než se sem zase vrátí. Ano, dobrá. Je to volo futurus unus. Volo co? Chci být sám. Tak, máme ještě další chodbičku. A ty vole... A ne, vlastně... Já už vím, kde je ten... No jasně, dobrý. Já už vím. Když jsem kolem něho už šel, šli jsme kolem něho, když jsem to minulém díle říkal. On je přece před učebnou té obrany proti černé magii. No jasně, tak to je pohoda. Tak to je paráda. Tak to najdem hned. A tady je, myslím... Ne, počkej, jo, je tohle to umývárna ufňukané Uršuly? Že je. Ahoj. Uršulo, ty jsi v Bradavicích byla i před 50 lety, že jo? Tohle je výborný... Jako pohled kamery. Chceš si ze mě dělat legraci? Nechci. Rád bych se zeptal, jestli jsi někdy používala tajnou chorbu za Borisem Bezradný. Proč pak? Slibuješ, že mě budeš chodit navštěvovat, když ti povím jeho heslo? Ano, samozřejmě. Je to pomněnka? Doufám, že na mě nikdy nezapomeneš, Harry. To ví, že ne. Jak bych na ní mohl zapomenout? Ono se to moc dobře nedá, přesně to jsem chtěl říct, Harry. No, výborně, tak máme hotové další heslíčko, které jenom potom příště odevzdáme při... chvíli. Aha, tady vidíte je ten jeho výstup, no, proto ho používala často, jestli tam chodila často čurávat na ty záchody, tak možná proto. Ahoj holky. Jdu se za váma podívat, přesně kvůli vám sem jdu. Ona to neudělala. Ahojky, Harry. Ahoj Padmo, Parvati. Dorazíte na setkání členů BA? No, my máme konzultaci u profesorky Trelawneyové. Vyloží mi sen, který se mi zdál. A... můžete teda přijít potom? Nevím, najdeš nás v učebně jasnovidectví, tam si to povíme. Ahoj, ahoj. Dobře, tak vás tam jdu najít hnedka rovnou. Co to mělo znamenat? Mě se neptej. Padma se ke mně chová divně už od vánočního plesu. Pořád ještě je naštvaná, že se s ní netancoval. No ale nic mi neřeklo. O, Rone. U nás dívek záleží právě na tom, co neřekneme. Měla bys napsat knížku, jak přeložit ty střeštěnosti, co holky dělají, aby tomu kluci rozuměli. Tak, dobře. Ronalde, klídeček. Jdeme teda za slečnama. Patilovýma. Nevím, jestli se zbytečně nenaběháme, jestli někoho třeba jsme po cestě nemohli potkat, těžko říct. Ale tyhle dvě chci mít z krku, protože s nima fakt stačí jenom promluvit. Nazdar. Jste připravené jít na naše setkání? Ještě jsme nebyli uvnitř. Ta ropucha Umbridgeová je tam s profesorkou Trelawneyovou. Umbridgeová má na Trelawneyovou spadeno od doby, co u ní dělala tu hloupou inspekci. Mě nemůžete vyhodit. Jsem tu už 16 let. Bradavice jsou mým... domovem. Zcela jistě jste to měla předvídat. Vypadá to, že vaše lekce jasnovědectví se nekoná. Chudák Trelawneyová. Počítej s námi na setkání BA. Uděláme cokoliv, abychom Umbridgeovi dali co proto. To jsem rád. To se mi velmi líbí, tento přístup. Už jen 8 členů a z toho některé jenom musíme potkat. Potom musíme ven, ty budou takové jakože ještě trošku náročnější, ale to je pohoda. Pomona Prýtová, Teribut. Zachariáš Smith už nic, takže za čo? Za Teributem, za Lenkou, Lásko Radu, to je venku. A ještě někdo vevnitř? Ještě za tím Deanem, takže musíme jenom vlastně do komnaty nejvyšší potřeby potom splnit úkoly a jenom tady tyto lidi najít. Tak, učebna. Ještě
tady. Tady potřebujeme do učebny obrany proti černé magii. Tak, teď se tu zeptáme i toho borce, to je výborné. Ahoj. Zdravím. Je to heslo Pomněnka? Svatá dobroto, víš co? Myslím, že je. Ano, ano, jak jsem mohl zapomenout na Pomněnku. Tak počkej, co to teď vlastně mám udělat? Už to mám. Pomněnka. Cože? O, ano, ano. Já jsem ale šikovný. Tak, máme další. Tady tuto vele důležitou chodbičku, která nám usnadní pohyb po tomto obrovském hradu. A už se blížíme k vele důležitému místu. A to dalšímu chrliči, který se nachází na tom schodišti, jakoby u učebny obrany proti černé magii. Já nechápu, jak jsem na něj mohl zapomenout, když jsem to i minule říkal, že tady prostě je a on tady prostě je, ale já na to úplně zapomněl. Tak, teď si dáme rovnou ještě cestu k Deanu Thomasovi. Tak. Vy jste mluvící chrlička? Halo, halo! Co se stalo? Prase! Jaké prase? Prase kozu potrkalo! To jsou všichni chrliči padlí na hlavu? Ne, nechoďte pryč, znám spoustu dalších vtipů. Kolik jich ještě zbývá? Tak a máme všech pět chrličů, že? Vrátíme se za Deanem a řekneme mu, kde všichni jsou. Ah. A jak mohlo by v dějinách bradavické školy, že jich je tam pět, když jich tam je reálně šest? To je zajímavé. Very interesting, takzvaně. Tak, tady potkáme Deana a už se musíme vypravit jen a pouze ven. Tobě taky pěkný den. Čau, Deane. Našli jsme všechny ty chrliče. Bezva. Můžu si pak v ložnici obsat vaše zápisky? Na to se zeptej Hermione, jestli to půjde. Jasně. Po setkání BA. Paráda. Uvidíme se tam. To se teda uvidíme, ale já se jdu podívat ještě ven. Takže jdeme za kterým bootem. Sakra, to je pořád nějak málo, myslím, že... Ale tak oni asi někoho přivedou, to tady vlastně tak, že někteří ti členové přijdou jakoby sami. Dračí vejce! Dále, příteli Mrzimoru. Děláte něco zajímavého? Teď se půjdeme podívat vlastně úplně poprvé na školní pozemky. Myslím, že jsem tam ještě ani jednou nebyl v průběhu hry a na to, že je čtvrtá část, tak je to už docela překvapivé. Tamhle je Terry. Měli bychom mu říct o našem setkání. Ahoj, Harry. Prý jste našli místo na setkávání BA. To o tom našem tajném místě vědí všichni. Opravdu si zabil Baziliška mečem z Brumbálovy pracovny? Učíme se používat kouzla a ne meče. No, dobře. Nevím, jestli Michael a Anthony vědí, kde se sejdeme. Radši jim dejte vědět. Už jsme jim o tom řekli. Takže se uvidíme později. V komnatě nejvyšší potřeby. Vynikající. Takže odškrtávám Michaela Cornera, Anthonyho Goldsteina a Terryho Boota. Musela si do BA naverbovat tolik lidí, Hermiono? Měli bychom být rádi, že tolik lidí má zájem. Ačkoliv Michael by se zřejmě nepřipojil, kdyby s ním Ginny nechodila. Kdyby co? Ona chodí s... Od kdy? Dala se s Michaelem dohromady na konci loňského roku. Nemám ho rád. To je tedy překvapení. Doufám, že... Aha, tak tímhle se to hodně vyřešilo. Protože teď tím pádem nám chybí vlastně Cho, Lenka a někdo. Ernie McMillan a ten určitě někoho přivede nejspíš a bude to. Cho. Ti se chcou něco naučit, Ernie. Lenka. OK, jo, dobrý. Tak už jenom tihle. Takže jdeme za Erniem. Ten, jestli si dobře pamatuju, bude chtít něco nazbírat za bylinky. Pak zajdeme za Lenkou, tam myslím, že si stačí promluvit a u Cho je to trošku náročnější úkol. Říkal jsem si, že to bude taková romantická chvilka nakonec.
Myslím, že budeme sbírat tady to bílé, ty kytky. Tam je Ernie. Ještě jsme mu neřekli o setkání BA. Hej, Ernie. Našli jsme místo, kde se může scházet BA. Je mi líto, ale teď nemůžu. Pracuju na domácím úkolu pro Snape. Vy už jste ho udělali? Který? Máme sehnat přísady na zítřejší hodinu. Tedy vážně, Harry. Co pak ty si je ještě nesehnal? A kdy jsem to měl stihnout? Mám spoustu dalších domácích úkolů. Jsem denně po škole s Umbridgeovou a ještě vás učím obranu proti černé magii. Nemusíš se hned rozčilovat. Poslouchej. Ty běž sehnat 5 rostlin kudrníku a kořen mandragory a já ti najdu ty ostatní přísady do lektvaru. A kde mám ty věci hledat? No, profesorka Prýtová má mandragory ve skleníku a kudrníky rostou na školních pozemcích, takže se po nich musíme jen poohlédnout. Ona snad ví všechno. Oh shit, na to jsem zapomněl, vy musíte pro tu mandragoru. Tak to je nepříjemné, to se budeme muset ještě vrátit do hradu. Ale tak to vám tady krásně nějak zase střihnu, jenom... Kudrnatý kytky nazbíráme. Potřebujeme ještě a ostatní jsme viděli. Aha, tohle je kudrní. To by mě zajímalo, co jsem to přemíchala minulou hodinu do lektvaru. Rone, pak se nemůžeš divit, že ti lektvar zoranžověl. Goylu, lektvar dopadl hůř. Propál díru v kotlíku. Profesorka Prýtová určitě říkala, že kudrníky rostou někde tady. Výborně. No, dělej, dívej, už mám druhý. Další tři rostliny. No, ono je zajímavé, že tady vlastně tady ty rozhovory. Mezitím tak vypráví kolikrát nějakou příhodu spíše z knížky než z filmu, jo? Možná jsem nějaký minul po cestě dolů, ale nejsem si tím úplně jistý. To je úžasné, Harry. Už nám schází jen dvě. Hermiono, já vím, že my s Harrym nechodíme na věštění z čísel jako ty, ale do pěti počítat umíme. Tak, tady je, aha, tady je jeden a tam je jeden, tak. Počkej, jak první zaběhneme pro tento, co je trošku dál. A vrátím se teďka do školy, seberu tu pátou a vrátím se teda teďka do školy, do bohužel učebny bylinkářství, protože jsem hňup. Zapomněl jsem na tady tenhle jeden úkol, co tady je jakoby taky náročný na chůzi, tady ten díl asi už bude. Ale já ti věřím, teď mě trošku zradila kamera akorát. Takže kudrníky máme všechny, ale pořád ještě musíme sehnat ten kořen mandragory. Snape nedává lehký domácí úkoly, co? Budeme se muset podívat do skleníku. Tak, výborně. Já vám to teďka tady teda střihnu a uvidíme se až u mandragory ve skleníku. Teď už si je můžeme sundat! Nemusíš tak křičet. Tak no a teď se vrátíme za panem Erním, no. Tak. Zase vám to tady střihnu. Tohle bylo vlastně jediné, co musíte udělat. Potom tady tím sbíráním mandragory probíhá i úkol jeden od profesorky Prýtové, ale ty potom zase budeme, všechny tyto věci prostě, jak jsem říkal, už několikrát budeme plnit prostě na konci, aby to nezdržovalo. Jediná výjimka jsou ty obrazy, protože ty se fakt hodí mít hotové. Tak, ahoj tedy. Máme to. 5 rostlin kudrníku a kořen mandragory. Vynikající. Nechte mi je tady a já je připravím na zítřejší hodinu. Paráda. Uvidíme se v komnatě nejvyšší potřeby na setkání BA. Výborně. Tak, chybí nám 3 členové, takže jdeme pro Lenku. Střelenku, která by se měla nacházet tady vzadu v lese. Aha, ne, tak s ní nestačí promluvit, já už vím. Tady nás čeká taková velice zábavná činnost. Dračí jeskyně, já jsem vešel moc do lesa, tak se nám ukázala. Aha.
Teda jeskyně, ježišmarja, co jsem to řekl. Dračí klec. Ahoj. Ahoj, Rony. Přišel jsi nakrmit testrály? Co je to testrál? Tam nahoře. Lenko, našli jsme místo, kde se může scházet naše skupina obrany proti černé magii. Nemůžu jít, dokud se to hříbě nenakrmí. Jenže je hodně plaché. Tuším, že dolů neslétne, dokud neslétnou ti velcí. Dobře, tak je nakrmíme. Budeme to maso muset přemístit na nejvyšší místo na mítince. To mám radost. Tady máte jako víc možností, ale nejjednodušší je to samozřejmě pomocí kouzla Wingardium Leviosa. Můžete to tam samozřejmě i myslím, že používat na to Depulzo, myslím, taky funguje. Že jo. Depulzo! Jo, funguje, ale není to moc dobré. Pojď sem. Ale ne, já chci Wingardium. Tak, rychle vyběhnout nahoru, než sletí dolů. A dá zase... Ne! Proč vždycky do toho dám Depulzo? Rychle nahoru. Zase Depulzo, super! To mě tak štve. No já jsem si to taky myslel, ale nevypadá to. To teď mě to vyjde, když jsem byl na vrchu na kopci, tak mě to samozřejmě muselo spadnout, abych to musel dělat znova. Výborně. Šup, tak teď už se to snad podaří. No to není možné! No, není možné. Můžeš teda dorazit na setkání BA? Je na tobě, co budeme dělat. Je praštěná. Vážně potřebujeme jí pomoc? Tak, a teďka už jdeme jenom za čo do Sovince a měli bychom mít hotovo. Doufám tedy, protože nikdo jiný už tam nezbývá. Jedině snad, že bychom museli splnit úkol nějakého toho profesora. Což doufám není nutné. Tak, teď už se blížíme k Sovinci, kde se potkáme s Čo. Trošku mě znervozňuje těch 26 z členů BA, pokud ona nepřivede tu svoji kamarádku Marietu, tak fakt teď nevím, co jsem minul. Já bych se vsadila, že jsou jich... Tak, teď musíme vlézt dovnitřku. Tady si užijeme i šplhání po tady téhleté hovadině, ale to až někdy jindy. Rone, asi bychom měli zůstat venku. Kdyby se objevil Filch? Filch je přece ve sklepení. Hromada prvňáků si koupila dávivé pastelky a celé stěny jsou teď pokryté. Jau! Venku, Rone! Za co to bylo? Víš, Rone, upřímně... Oh, ahoj, Harry. Jak se vede? Dobře. Už má Nebelvír nového brankáře? Ano, je to můj kamarád, Ron Weasley. Ten, co nesnáší tornáda? Jo. Ty posíláš balíček? Ano, dárek mám mě k narozeninám, ale zapomněla jsem na něj napsat adresu a ta sova teď vyletěla tam nahoru a nechce se vrátit. Já ti s ní pomůžu. No, jdu na to. No, tady tahle. No a jak už jistě chápete, tak opět nás čeká šplhando grando, tady tentokrát u sovího trusu a balíčku.
Pojď sem. Ale skoro. Samozřejmě bude popolétávat dál a pak vyletí výš, že? To je nejlepší. Ale naštěstí už jsme u stropu, už nás toho tolik nečeká. Jaká romantická hudba, že? Také to čujete? Nespěchej tolik. Klidu, já nespěchám. Tohle jsme se v hodinách péče o kouzelné tvory neučili. Tak, pojď, sovo. Už si moja. Jo, to má ještě patro, aha, já jsem myslel, že už jsme nahoře. No tak to... To mám radost. Reparo! Ale Reparo už mi jde o trochu lépe. Díky. No, kdybys mě viděla, jak jsem tam tlačil nahoru ten kus toho masa. Uhni. Promiň, nechtěl jsem být tak neumalený, pocit, ale zavazela jsi. Já taky. Co to je? To je balíček Freda George, nebo co to bylo? No, já děkuju. Ježišmarja, teď ještě budu šplhat tady. Tak. Pokusím se, aj. No, vylez na to. No, vidíš, jak jsi šikovný. Jen tak dál. No. Jestli ještě uletí ven oknem, tak nevím, to už asi nevyskočím jako holka. Ty zlámané kousky vypadají trochu jako ta tyč v držáku. Ježiš, mě to nejde to Reparo, to je fakt. Věřím, že na myši to musel být ještě větší pain, tenhle spell. Já to první teda opravím, nebo se o to pokusím. Výborně. Ještě, že se Hagrid nedívá. Tak. A nahoru. No, teď už snad je po problémech. Děkuju, tak ahoj, to bylo od tebe moc hezké. Ne, nemáš zač. Jsem s tebou ráda, Harry. No jo, díky. Teda já taky. Říkal jsem si, jestli bys... Ano? Totiž chtěla bys... na setkání přivést i Marietu? Koná se to v komnatě nejvyšší potřeby. Aha, ano, tak dobře. Skvěle. Tak se uvidíme později. Jo, jasně. Jak to šlo? Jak šlo co? Ale nic. Někdy tě vůbec nechápu, Hermiono. To proto, že jsi citlivý a tak mě asi jako pařes, Ronalde. No, výborně. Máme kompletní brumbálovou armádu. A teď se můžeme vrátit do hradu. Ono bohužel, nebo na jednu stranu bohužel, některé ty úkoly jsou fajn, ale on je problém, že vlastně druhá část hry se skládá v podstatě ze stejných činností jako ta první, no. Tady jsme vlastně udělali to, že jsme získali pomocí těchto drobných úkolů u jednotlivých postav celou brumbalovou armádu a teď budeme dělat bordel v Bradavicích, jestli si to dobře pamatuju, nebo jak to je. Ale to se teprve dozvíte, protože my teďka jdeme na setkání Brumbálovy armády, jdeme učit kouzlíčka ještě, než skončí tenhle asi nejdelší díl, který této sérii bude, bych tak čekal. Tak, a jdeme učit mágii. Ahoj Harry, jasně, moc se těším na hodinu. Budeme dělat něco vzrušujícího? Vsadím se, že ano. Jo. Můžeme něco nechat vybouchnout? Nebo někoho proměnit na Fredku? Nebo jak se jmenuje to kouzlo, kterým někoho zmrazíš tak, že se pak nemůže hýbat? Petrificus totalus.
Dobře, tohle kouzlo je celkem jednoduché, ale velice užitečné. Chcete-li paralyzovat soupeře, musíte namířit hůlku a mávnout s ní jako já. Petrificus totalus! Dej bacha, kámo. Petrificus totalus! Páni Harry, ty jsi ten nejúžasnější učitel. Díky. Teď to naučíme ostatní. No to bylo velmi náročné, že? Tak s kým ještě tady potřebujeme mluvit? Ještě někoho? Někdo nás něco bude... Po nás něco bude chtít? Zachariáš asi. Nazdar. Ahoj, Zachariáši. Kdy nás konečně naučíš něco užitečného? Co kdyby nás Harry naučil, jak zavřít tu tvoji velkou pusu? To by bylo užitečné. To je v pořádku, Rone. Znám pro Zachariáše přesně to pravé kouzlo. Zachariášovi jistě nebude vadit, když ti s tím kouzlem pomůže. Ano, tady je to. Rictus Sempra. Stačí vybrat cíl a potom takhle pohybovat hůlkou. Rictus Sempra! Rictus Sempra! Hej! Fajn. Postav se tamhle, Zachariáši, a já ostatním předvedu, jak se to dělá. Rictus Sempra! Dobrá trefa. Tohle je vážné kouzlo. Rictus Sempra! Chovej se slušně. Vynikající. Všem vám to jde dobře. Hele, já jsem si to kouzlo ještě nevyzkoušel. Promiň, Zachariáši, už nemáme víc času na procvičování tohohle kouzla. Možná si to vyzkoušíš jindy. To byla parádní hodina, Harry. Tak, jak jsme na tom? Jo, ještě čo? Ahoj, jsem Harry. Si říkal, že ještě čo? Věděli jste, že Ginny Weasleyová... Ale ne, vím to. Dozvěděl jsem se. Protože je tohle poslední lekce před Vánoci. Naučil bys nás něco zábavného? Myslím, že vím přesně, co to dnes bude. Můžeš nalistovat levý korpus, Hermiono? Dobrá. Píše se tu, že musíme hůlku držet nahoře a takhle s ní pohybovat. Levý korpus! Dobře. Čo? Dívej se, jak to dělám. Levý korpus! Jen tak dál. Opatrně. Jen tak dál. Nikdo. Nic si z toho nedělej, šlo ti to pěkně. No dobře, šlo ti to hrozně, ale já vím, že to dokážeš. Sledoval jsem tě, když jsme cvičili jiná kouzla. Sledoval? Jo. Tak do toho, naučíme to kouzlo ostatní. Počkej, Harry. Já chtěla bych s tebou mluvit. Všechno v pořádku. Jsi opravdu dobrý učitel, Harry. Jej, milý. Musíme najít profesorku McGonagallovou, pojď! Tak dámy a pánové, já myslím, že tady je právě to vhodné místo, kdy ukončit tento už tak sáhodlouhý part. Myslím, že tak 40-50 minut se tady klidně najde. No, doufám, že se vám teda tento díl líbil, příště už to asi rozdělím na kratší části, protože už toho za tolik toho v této hře není. Myslím, že tato pasáž vám zabere prakticky nejdelší část hry, ale úplně přesně si to nepamatuju. Teď už se s vámi jenom loučím a doufám, že se uvidíme u dalšího dílu tady tohoto Let's Play nebo u nějakého jiného pořadu na tomto kanále.